Proč neinvestuju do bytu v místě tam, kde bydlím? V Praze jsou ceny 10krát klidně vyšší než v jiných městech a přitom ty nájmy tomu vůbec neodpovídají. Třeba bych splácel hypotéku řekněme 15 000 a nikdy bych to za těch 15 000 nepronajal, jo? Pronajal bych to třeba za 12. Takže místo, abych na tom vydělával, tak bych na to ještě doplácel, což nechci. A to je důvod, proč investuju úplně v jiných lokalitách. A do té nejvzdálenější lokality to mám 190 km. Může si člověk vůbec správně vybrat nemovitost v nějaké vesnici, kde v životě nebyl? Může. Já projíždím inzerci v celých Čechách a prostě když najdu něco pod cenou, tak si to jdu prověřit. Co to je za lokalitu, co se tam v poslední době děje, jaký jsou tam omezení, povodňové zóny, vyloučené lokality, plánované stavby, cokoliv, co se dá najít. No a pak se tam třeba jdu podívat, prostě projít se po okolí, jo, klidně zeptat se tam lidí, jak se jim tam žije, jaký to tam je, jo. Člověk se toho nesmí bát normálně, jako ty lidi většinou jsou příjemní, třeba si chtějí popovídat, nebo prostě vám rádi řeknou, jak to tam funguje, jak se jim tam žije. Na co je dobrý si dát pozor, nebo jako co je dobrý si uvědomovat, že neexistuje celý dobrý město nebo celý špatný město. Vždycky je to fakt čtvrt od čtvrti, nebo jako barák od baráku, že prostě vedle sebe je jeden slušný, úplně normální barák a vedle toho je nějaký jako úplně dům hrůzy třeba, kde jako vůbec žijou jenom nějaký nepřizpůsobiví lidi. V tom dobrém baráku samozřejmě bych investoval a v tom, kde žijou jenom nepřizpůsobiví, tak samozřejmě ne. Takže fakt rozlišovat. Člověk, pokud je nějak racionálně uvažující, tak určitě se bude snažit vždycky koupit něco jako levnější pod cenou, že jo. Ale samozřejmě vždycky je tam nějaká nevýhoda, jo. Tak člověk to musí umět rozlišit, kdy ještě se dá přimhouřit oko. Každý umí koupit perfektně zrekonstruovaný byt na Praze 1, ale to nikdy nebude vynášet. Jo. Ten poměr cena-výkon, respektive cena pro nájem, tam právě nebude fungovat. To umění je hledat mezi těma levnejma nemovitostma nebo levnejma bytama, kde jako ten byt vždycky bude mít nějakou nevýhodu, díky který je to levnější, ale právě musím rozumět té nevýhodě nebo těm nevýhodám, jestli jsem schopný s tím nějak pracovat. Ty nevýhody teda typicky, že jsou buď špatný stav nemovitosti, nebo ta lokalita, nebo obojí. Zase musím vědět, co s tím. Třeba ten byt se dá zrekonstruovat, ale zase musím vědět, jestli se mi to vyplatí, nebo jestli to jako vůbec je nějak v mých silách. No, pokud je problém v té lokalitě, tak tam chci vidět nějaký znaky, že se to bude zlepšovat, že třeba z toho časem bude slušná lokalita, že tam je prostě nějaká vzestupná tendence a ne, že se to bude ještě zhoršovat. A ne, že si koupím něco, s čím si vůbec nevím rady, jenom protože je to levný. Jak je to s dojížděním? Takže musím si vždycky rozmyslet, kolikrát tam budu muset jet, než se to pronajme, jo, a kolik mě to bude stát, čili prostě tam jedu nejdřív, já nevím, třeba na prohlídku, podepsat smlouvu, potom nějaký opravy, prostě rekonstrukce a podobně, se na prohlídky s těma nájemníkama. A takže se jako docela najezdím, musím s tím prostě počítat. A pak už je to v pohodě, jakmile se to pronajme, tak prostě už se nevysmátej. Tak hodně zdaru a čau.